Dobrý den, rád bych vám představil rekreační objekt v krásném prostředí Mnichovic u Říčan. Jedná se o nízkonákladový dům vhodný pro rodinnou rekreaci, který je schválený k trvalému bydlení. Objekt je podsklepený s celkovou užitnou plochou 88 metrů čtverečních a stojí na pozemku o výměře 385 metrů čtverečních. Dům prošel postupnou rekonstrukcí a je zateplený, což přispívá k lepším tepelným vlastnostem a úspoře energie. Nemovitost má také novou přípojku pitné vody z vodovodního řadu a vlastní čistírnu odpadních vod, což zajišťuje komfortní a nezávislé fungování domu. Vytápění je řešeno moderně. Dům je vybaven tepelným čerpadlem a klimatizací, která v zimě topí a v létě příjemně chladí. V suterénu domu se nachází prostorná místnost, kterou lze využít jako další pokoj, hobby místnost nebo například garáž. Dále je zde technická místnost pro pračku a sušičku, komora na potraviny a další praktické skladovací prostory, například pro kola nebo zahradní nábytek. Horní podlaží nabízí kuchyni, chodbu, obývací pokoj, ložnici, koupelnu se sprchovým koutem a samostatné WC. Velkou výhodou této nemovitosti je lokalita, která nabízí skvělé možnosti pro aktivní odpočinek. V okolí jsou lesy, cyklotrasy i turistické stezky. Nedaleko se navíc nachází i sjezdovka, takže milovníci přírody si zde opravdu přijdou na své. Zároveň je zde dobrá občanská vybavenost. Ve městě se nachází školka, škola, obchody a další služby. Dopravní dostupnost do Prahy je velmi dobrá. Vlakem se do centra dostanete přibližně za 35 minut a autem je Praha vzdálená zhruba 25 km. Tento dům tak nabízí ideální kombinaci klidného bydlení v přírodě, aktivního životního stylu, zároveň výborné dostupnosti do hlavního města. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte nás co nejdříve kontaktovat. Rádi vám poskytneme více informací a domluvíme si osobní prohlídku.